Vážní novináři, milí hosté, moji milí kolegové, já vás velmi srdečně vítám u nás v Národním muzeu, Náprstkově muzeu asijských, afrických a amerických kultur, zde v historickém interiéru Náprstkovy knihovny. Jak už řekla kolegyně Tereska Petáková, výstavu jsme připravili v rámci monarchie cyklu, který vlastně jde napříč celým Národním muzeem. Od dnešního odpoledne vlastně zhruba až do příštího léta v Náprstkově muzeu se budeme denně setkávat s hrdiny, ať už kladnými nebo zápornými, hrdiny románů Karla Máje. My zde máme řadu cestovatelských témat a i naši návštěvníci se prostřednictvím Karla Máje, prostřednictvím jeho postav, dostanou pomyslně do celé řady oblastí, ať už do Severní Ameriky, Jižní Ameriky, do arabského světa, přes Sudán, Saudskou Arábii, Turecka a za Kavkaz. Proto jsme si taky vybrali toto téma, protože letošní rok je vlastně rokem, kdy si připomínáme 170 let od narození Karla Máje, 100 let od jeho úmrtí, ale také 50 roků, kdy vlastně byl natočen nejznámější film Poklad na Stříbrném jezeře a vlastně jsme poprvé viděli dvě nejznámější postavy Vietua a Olče Trhenda. Náprstkovo muzeum mý kolegové v čele s autorem výstavy Petrem Maškem připravili pro naše návštěvníky nejen tu výstavu, ale vlastně po dobu trvání celé výstavy se zde bude odehrávat celá řada velmi dobře připravených, zajímavých doprovodných programů od nejmenších, od dětí až po nás starší, když my si chceme připomenout i svět dětství a mládí a těm dnešním mladým lidem chceme také připomenout tu romantiku, kterou my jsme prožívali. Věříme, že ta výstava zaujme právě to, jak máme někde napsáno, od nejranějšího věku až po hravé zájemce do 99 roku. Takže berte to jako vstup do světa Karla Máje a já nyní předám našemu milému hostu slovo, a to je, jak říkala Tereska, pan ředitel památníku národního písemnictví, protože památník národního písemnictví je naším spolupořadatelem a vlastně milým hostem v osobě pana ředitele a uvidíte, že...